Ahoj, dneska tady máme Míšu z Překvapí to, která vám ukáže pár triků na balení dárku, třeba jak zabalit některé neforemné předměty, jako třeba dětský pisoár. Čím začneme, Míšo? No, začala bych něčím jednodušším, třeba krabicí hranatým dárkem do krásného papíru s velkou mašlí. Jdeme na to. Tohle dělají dobrý nůžky. Aha. A dobrý papír. Já si všímám, že ty používáš obou stranou lepící pásku, aby nebyla vidět ta izolepa navrch, jo? Ano. Takže stačí tak vlastně to nalepit. Na ten okraj a nebude vidět. No a teď je spoustu způsobů. Aha. Ale já třeba to podvážu i tu první, takže takhle spojím, propojím. Je to vlastně tkanička od bot, pak se to váže jako která se, ale se kterou se musíte jako vyhrát. Jo, aby to pohrát, bylo přesně tak. A teď se přesuneme na něco složitějšího, třeba na láhovínku. Otáčíš. To máš ten tvrdší papír asi, ano, že jo, aby se to nedostrhlo. I láhev se dá hezky zabalit. Ale můžete ji i strčit do tašky. Tak teď si zabalíme dětský dárek, tak hodně jako veselé. Ono to vlastně vypadá pak plnější a větší. Uděláš druhou vlastně falešnou mašli na to. A vlastně to vypadá skvěle. Vezmeme klasický herkulese. A jdeme lepit pompony. Je to takovýhle pompový dárek. Krásný dětský dárek. Protože když je jeden krásný, tak by měl být krásně zabalený. Nějaký dárky se balí jako bonbony, určitě to znáte. A jsou to pak takový velký, krásný bonbony pod stromkem. No, to jsem fakt neznal. No, je to velký bonbon. No, ale teď přichází vrchol večera, dětský pisoár. Dárky složitých tvarů, strčte do tašky. Užijte si balení. A užijte si Vánoce a držíme palce, ať se to povede. Ahoj. Ahoj.